září čekají naše město velké oslavy, při kterých se také budou udělovat různá ocenění. Já už mám pro bližší informace teď u mikrofonu starostu našeho města Patrika Pitzingera. Ty ocenění budou celkem tři. Bude to listina, pečeť města a čestné občanství. Pojďme na začátek zmínit, kdo vůbec může tyto ocenění získat. Tak jak jste řekla, příležitost připomenutí významných výročí města Chodava je právě i tou příležitostí, jak připomenout významné osobnosti, významné občany našeho města. Z těch tří úrovní, já bych to vzal možná odzadu, čestné občanství je ocenění tak významné, že k němu přistupujeme velmi, velmi zodpovědně a to doufnu si říci, že v letošním roce takto významné ocenění uděleno nejspíše nebude. Vede mě k tomu to, že pro udělení takového ocenění by měla probíhat bohatá společenská diskuze a z oslovení našich obyvatel, spolků a kolegů ve městě se ukázalo, že pro letošek není v Chodově taková osobnost. Kde si myslím, že bude velmi bohatá nominace, jsou listiny, takzvaná listina města. Tady pro letošní rok jsme přišli s novinkou, vlastně jsme to rozdělili do takových čtyřech oblastí. Jednak bychom chtěli, aby se nám sešly nominace na někoho, kdo v uplynulých 5 letech, to znamená od posledního udílení ocenění, se výrazně zapsal do života města a rádi bychom ukázali a vlastně motivovali Chodováky k tomu, aby byli pro naše město svým životem přínosní. Dále bychom rádi ocenili někoho, kdo se ve svém oboru dlouhodobě věnuje prospěšné činnosti, pracuje ve prospěch města a jeho obyvatel. Dále, a to je úplná novinka, si myslíme, že by bylo dobré si vzpomenout i na organizace ve městě. Ocenit organizaci za to, že dlouhodobě ve městě působí, že se stará o nějakou úzkou skupinu obyvatel, je to něco výjimečného. A úplně takovým novým krokem je i ocenění někoho, kdo třeba teď aktuálně ve městě Chodově nežije, nicméně k Chodovu se hlásí a třeba v rámci svého sportu nebo v rámci své činnosti vlastně městu Chodov dělá dobré jméno. My jsme zmínili dvě z těch ocenění, což je čestné občanství a listina, ale také se bude ještě udělovat pečeť města. Ano, pečeť města je vlastně takový stupeň 2. Tady opravdu je to za celoživotní práci, za celoživotní dílo a je to to ocenění, kterého je opravdu jako šafránu. V minulosti to byli opravdu lidé, kteří se celoživotně, dlouhodobě zabývali svou prací, vlastně prospěchem pro město Chodov. Takže já pevně věřím, že i v letošním roce budeme umět takovéto ocenění udělit. Za sebe cítím, že jsou mezi námi Chodováci, kteří si takové ocenění zaslouží. Pojďme říct našim divákům, kdo může vůbec ty lidi nominovat, nebo jak se k vám ta jména dostanou? Je to velmi jednoduché. Já budu rád, když kdokoliv z Chodováků, a je jedno, jestli jako jednotlivec, nebo jako spolek, jako organizace, napíší na radnici, zajdou za mnou, pošlou e-mail. Jediné, o co bych požádal, je, aby se opravdu na tou nominací zamysleli a v tom svém návrhu napsali, proč toho konkrétního člověka a nebo tu konkrétní osobnost, nebo ten spolek nominují, co je k tomu vede. Já si plně uvědomuji, že nemohu znát opravdu úplně do detailu životy všech našich obyvatel a proto je pro mě důležité, aby nám s tím Chodováci pomohli. Takže může opravdu každý. Do konce května je času dost, takže budu rád, když využijí té příležitosti a napíšou na radnici, pošlou e-mail, zatelefonují nebo za mnou zajdou. Vy jste mi teď nevědomky odpověděl i na další otázku a to právě bylo, dokdy mohou lidé posílat své náměty, takže do konce května. Co bude potom dál, kdo bude vybírat? Tak ten proces je potom trochu delší. Úplně v první rovině se nad těmi nominacemi sejde taková pracovní skupina z lidí, kteří pravidelně připravují městské oslavy a už mají v hlavě i ta ocenění a vyhodnocení těch nominantů z let minulých. Poté by to přišlo do takové formální části, to znamená projednání v radě města a poté v září letošního roku by se sešlo zastupitelstvo města, které bude mít na svém programu pouze jediný bod a to bude právě vyhodnocení udělení těchto ocenění.
a doporučí nebo vlastně udělí ta ocenění tak, abychom 28. září je mohli slavnostně předat. Já vám moc krát děkuji, no a my se budeme těšit a necháme se překvapit tím, kdo bude ten oceněný. Děkuji také a i já se těším na nominace a těším se na to, že budeme moci ukázat, jak významné lidi, jak významné osobnosti ve městě máme.